Ale když jsem šel poprvé do školy a začal jsem, začal jsem vnímat ty spolužáky tak, že na mě koukají skrz prsty, tak jsem říkal, já nejsem cigán, já jsem, já jsem Ital, nebo prostě jsem si chorvát a takovýhle hey. jako vyhovorky. Říkáte vyhovorky, že? Ano, ano, vyhovorky, dobré, dobré, dobré. Oni mi to věřili, i do té doby, dokud nepřišel můj táta do školy. Táta je tmavší? Táta je tmavší, no. Měl jsem se nasral jak hova jsem odišel z domu, drbol jsem dveřami, za dvě minuty jsem se vrátil a hovorím, nalož mi prosím tě do auta. <laughs> <laughs> A ty vieš jej odlovať? Neumím, no, kámo. Ale, tak ja som tak to skústal. Jak se to robí? Ja, že nevíš, no, te te... Já Jakže som ja toto vedel robiť. Je ja to... som v Chorvatsku, mám šírak na zemi a zbieram na čevapčiči. piči. Pekimovo kreslo. Čaute, práve počúvate Európa 2 a dobre počujete, máme tu zahraničného hosta priamo z Je to druhý zahraničný host a jeho jméno je uh, Jan Bendik. Janko, ahoj. Ahoj, zdravím. Ale musím ti hovorit, Honzo, lebo u vás se Jan neříká. Ne, no jako málo kdy se řekne Jan. Jan, to je takový divný. A jak ti Honzo? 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 Honzik? Honza, Honza. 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 Honzik, Ho Honza, Honza to mi říká někdo, kdo je na mě milý, protože něco potřebuje. <laughs> mm, tak já ja ti hovoriť Honzik, lebo chci, aby to bylo dobré. tento <laughs> okay. rozhovor. Uh, máš nějakou prezivku, alebo nevím, že volají tě iba tak? Uh, mám divku, ale to mi říká jenom rodina a fakt ty nejvyšší. A jí ne? Bandia. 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 Prostě bandia, od malička jsem byl bandia. Já ja hned na začátek musím povedat dvě věci. Uh, včera jsem byl u mojej sestrnice se kúpať a její syn, jsem povedal, že přijdeš do mého horúceho kresla a ona mi povedala, že on, když byl malý, tak ty si akorát vypadol zo Superstar a že on strašne plakal. Ale že strašně plakal a že majú aj video. Takže Niko, povedal si, že nemám to hovoriť, ale tak pohovorím video to, pozdravujem musím vidieť. Ta. Takže doručím ti video, doručím ti video. A druhá vec je, že keď ťa ja vidím niekde na obrazovke, tak ja takto sedím a hovorím si, veď teda väčšinou sedím a hovorím si, že ten má vlasy. Počúvaj, dobré vlasy. Hej, naozaj, díko. naozaj dobré vlasy. Takže toto ty som ti máš ešte... do rok šiltovku, hned co tě viděl z zvejku, říkám, tak to musím myť. Že šiltovku musím mít na hlave, lebo ja už tie vlasy, už ten pravý kud ide hore, to vekom. Ja to mám taky tak nějak zamaskovaný. Zamaskované? Tady je taký koutek. Len vieš, te, ty keď budeš mať kúty, tak ty si v pohodě, lebo ty stojíš, ale ja keď sedím, na mňa, tak to budu ťapkať mi po hlavě, jo, to také letisko. <laughs> Takže to je průser. Honzík, uh, Honzik, mám pre teba nachystaných 10 otázok. Takovou takú prvú má takú zákernú, podľa mňa tu tiež nikto nikdy nedal. Uh, je to na slovo ako? Ako <laughs> sa máš? Je, <Yeah>, ale <laughs> to mi fakt dlouho nikdo nedal. Vidíš? Mám se skvěle, teďka hey. že je to takový krásný pracovní koloběh, i když se občas musím pozastavit a říct si, ty jo, měl bych si udělat čas na rodinu, na mámu, na tátu, mm -hmm. na sourozence, takže už teďka plánuju, co bych po té pracovní době, kdy budu mít prostě nějaký volný dny, pro ně mohl udělat. Tak přemýšlíme s brachu, že bychom pronajali nějakou chatu mm -hmm. a jeli bychom s rodinou někam na chatu. A na kde dny. by ta chata vola? Někde v horách a mně se hrozně líbí tady v Tatrách, člověče. Naozaj? Tak vy tady máte neskutečnou přírodu. Já jsem teďka... Dávajte si pozor, bo že si větě v těch Tatrách zabludit, takže... Ne, to já, já nechci, nechci nějaký tury. Já hlavně, hele, já chci mít hezký hotel, chci mít výhled a to mi stačí. <laughs> Jasné, Nejsem typ člověka, který chodí jako do přírody a musí chodit úplně tisíce kilometrů, aby zažil nějakou... Já to ani Ani nic si z toho nerob. <laughs> ty vole, ty to. Jsme <laughs> dva, tak takže jízdit, můžu potom potom jízdit. Já tě kudě vezmu. Takže bys jíšel někdy, by si zobral rodičova na tak dovolenku někde. Určitě, a tátě. my jsme plánovali moře, ale na to není čas a zase na dva dny někam k moři, tak to je blbost. Mm -hmm. Takže teďka mám krásný pracovní chvíle, kdy prostě tvoříme a, a musím zaklepat a děkovat tam nahoru, že, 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 že se v tom daří. A těšíš se z toho, očividně? Mám strašnou radost. A tak aj tak vyzeraš, si došel, aj keď... Si tři minuty meškal, tak jsi taky vysměný, nabudený. Já ja jsem takže... meškal, no my jsme ale... přišli na adresu, takže my jsme přišli pozdě kvůli tomu. Ale to jakože vůbec nevadí, že to je, nic se nestalo, ale že jsi taky vysměný a tak, takže si z toho celého taky natěšený. Jo, tak určitě, protože mám za sebou prostě uh, roky, kdy jsem byl prostě úplně na prdeli, dá se říct, mm. pardon za to slovo. Víš, že to tu je úplně v pohodě. Když Keď se mnou robíš rozhovor, kvůli mě se sem tam zanadává. <laughs> eh, takže prostě jsem si jako zažíval jako chvíle, myslím si, že každý má nějaký svoje období. Je to normální. období takový, je to naprosto normální. A já jsem rád, že jsem se z toho jako vyvlíkl a našel jsem si důležitý a schopný a ty praví lidi ve správnou chvíli. na Jaké na to bylo období, když bylo také to, také to těmné? Já po, jsem vše, no tam. to bylo po... Teda, keď ti nevadí, že se o tom rozprávám. Ne, vůbec, já se o tom právě jako normálně mm -hmm. uh, bavím. Uh, já jsem po, po, můžu říct, po superstaže. Jasné, tu můžu povídat všechno, že jsi <laughs> včera v komaku na, na treske. <laughs> Já po Superstar vlastně jsem zažíval takový jako boom období, kdy jsem myslel, že ta sláva bude věčná, že nemusím nic dělat a že to do konce života budu mít pořád takový jako krásný. Ale pak to najednou padlo dolů já padl na zadek, byl jsem absolutně bez koruny, do toho jsem studoval v Praze. Bydlel jsem tam vlastně prakticky sám od 16 let a musel jsem se starat. No A teď najednou jsem byl v té realitě, že si musím platit nájem, mm -hmm. že si musím platit jídlo, že musím platit x věcí dál. No a už to nebylo až už takový jako růžový období jako po Superstar. Neměl jsem ani korunu, rozpůjčoval jsem si peníze všude možně, mm -hmm. po kamarádech, dokonce prostě po, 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 po cizích lidech. No a pak bylo dost těžký ty peníze pak vrátit, protože každý je pak taky potřeboval. Ale, ale vyhrával jsem se z toho. Vyhrával jsem se z toho. Do toho jsem ještě vlastně, no, do teďka trpím panickou a takovou, takže takže bojuju pořád se vším různým, ale a už je to dobrý. A v tom období, které si takto prežíval, co ti tak nejvíc pomohlo? Co mi pomohlo? Alebo kto kludně? <laughs> Určitě to byl Lukáš Raymond, protože já vlastně jsem ho poznal a on mě poznal vlastně v tom nejhorším období a já jsem vděčný, že ode mě neutekl a protože jako já, já kdybych byl jim, tak takového člověka bych možná možná utekl, protože já jsem byl fakt úplně mimo. Mm -hmm. a žil jsem mimo realitu, vo jsem si myslel, že, že všechno je všechno jednoduché, no ale on mi ukázal tu realitu a žít v ní. Takže Lukáš. Ano, Lukáš. A to období, které si jakože prežíval, takže uh, bylo těžké a mal si tě panické. A taky. A taky už je to, ty panická taky už si, už, už si za tým? <laughs> Či může to ještě aj teraz někdy? Tak, že Může hmm. mě to praštit do hlavy třeba teďka v tuhle Pak? chvíli, ale jakože úplně, že já bych úplně si tady drápal do ruky, protože bych, já bych to nedal samozřejmě najevo. Ale v tu chvíli má člověk prostě pocit, že umře, že má prostě tlak na hrudi, má pocit, že má infarkt a přitom tomu člověku je úplně v pohodě, najednou se mu udělá tma. A to si jakože urobíš v hlavě nějak asi, že? Ne, to přijde samo. To prostě. přijde samé, hej? Ale vy nevíte, co to je. Já jsem tolikrát volal sanitku a pak, když mi dělali testy, tak mi zjistili, že jsem úplně zdravý kluk, že nic prostě není. No a já jsem tyhle ty stavy měl právě v té nejistotě. Já jsem nemohl být v ne, ne, Nemám rád, když jsem v nejistotě. Já mám rád být v tom koloběhu, pracovat, dělat. Já neumím být v klidu. Jsi rád, když vy ještě nás člověk je Tak samozřejmě, že se nedá nalajnovat celý, uh, celý prostě váš život. Ale tak nějak zhruba vím, co mě čeká, těším se na to, pracuju na tom. A když to nevím, tak je to v prčicích. Je to v prčicích. A jinak, když to přijde ten a tak, tak nějak předýcháš, Že jo, já dýchaně? jsem se s tím naučil žít. A to právě tím, no já jsem chodil různě jakoby na různé terapie, různý, psychologovi jsem mm -hmm. chodil na sezení a tak. A to mě vůbec nepomohlo. Oni mi dali prášky, ale já nechci nic řešit práškama, já se bojím si vzít prostě prášek na hlavu. Já, se, já nepiju ani Red Bull, já prostě jsem úplně největší odpůrce drog mm -hmm. a kdokoliv se kolem mě prostě, dokoliv, tak se s ním nebavím, prostě úplně míjím tyhle ty lidi. A, a alkohol? Alkohol, tak to si dám, samozřejmě rád, Hej. ale ne, že bych jako byl nějaký alkohol. A to alkohol, nejde nic ne. propagovat, ale to má tak zaujíma, že Ne, hey, si ne, nějaký úklad, to no? To já si rád zatancuju, zablbnu. Ale ty drogy ty a celkové prášky a tak, tak to jsem právě nechtěl řešit, mm. tuto tu panickou ataku skrze prášky a řekl jsem si, že s tím budu, budu bojovat sám. A naučil jsem se dýchat. Je to hlavně o tom dýchaní. To dýchání je jak cel celkom sranda, u mě to takisto funguje. Já nemám panické ataky, ale mám také krče v nohách a tiež to dýchání mi velmi pomáhá na to, mm. aby jsem uh, ty krče, aby jsem se jich uh, zbavil. Další otázočka, otázočka kto? Ty vyzeráš taky kludný člověk, a je někdo, kdo tě vie naozaj, že je výtočit? Je, mámo moja. <laughs> tak co? To... Víš, kolik lidí takových jsou? <laughs> je Ježíš, Maria. Ale já samozřejmě nechci jmenovat, protože... musíš jmenovat, ale jsou teda lidi, kteří... Jsou určitě, ale to Jej. jsou prkotiny. Co a tak čo tě vědí najvěst vytočit? Dokáže mě vytočit třeba to, když někdo mluví o názorech nějakých třeba o Romech mm -hmm. a mluví, mluví o nich jako... Že, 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 patří všichni do jednoho pytle. A mluví o nich, jako kdyby o nich věděli všechno a přitom o nich vědějí úplný hovno. Homy. A, <laughs> a to, mě to, dokáže, to mě, dokáže, strašně naštvat a já vždycky bych se k tomu chtěl jako hrozně vyjádřit tomu člověku, já ho uvidím třeba na vlastní oči, ať mi to řekne Ale do A vtedy by nepovedal nic. A vtedy by, myslím si, že ne, neřekl vůbec nic, protože on si myslí, že všichni Romovia, ten člověk, neříkám všichni, prosím vás, ne všichni. Zrovna ten daný člověk si myslí, že všichni Romové jsou prostě vš stejný, že žijeme někde ve hlíně, v osadě, nebo já nevím co. A že prostě bereme dávky a tak dále a tak dále. A když jdeme po ulici, tak je, jen tak někoho prostě flákneme, mm -hmm. krademe a tak dále a tak dále. To jsou všechno prostě takovýhle ty, co oni si vytvářejí a vidějí možná někde na ulici. Takže toto tě vědí tak výtočit. Jo, tak je, dokáže, Tak protože... jako, že pochopitelné. To je to pochopitelné. Přesně tak. A já prostě jsem se naučil, nebo ne naučil, a to mám od malička tak daný, že je zlej a dobrý člověk. Určitě, hej, to s tebou souhlasím. inteligentní člověk uh, tohle to tak bere. A já si úplně jedno, jak má farbu platí alebo něco. A ty se tím ani netajíš, že si Rom, a no. by si mohl povedať, že jsi Italian. Že to jsem dřív říkal. že <laughs> <si někdy> také, <laughs> má také problémy nějaké s rasismem, alebo s yeah. něčím? Je. Že to nahoře, že tajil? No jasný. Já když jsem šel poprvé do školy a začal jsem, začal jsem vnímat ty spolužáky tak, že na mě koukají skrz prsty. Mm -hmm. Tak jsem říkal, já nejsem cigán, já jsem, já jsem Ital, nebo prostě jsem si chorvát a takovýhle hey. jako vyhovorky. Říkáte vyhovorky, že? Ano, ano, vyhovorky, dobré, dobré, dobré. A oni mi to věřili, až do té doby, dokud nepřišel můj táta do školy. to je tmavší? to je tmavší, no. Ale pak mě, no jako zažil jsem spoustu nepříjemných věcí ve škole. Šikana, tam prostě to bylo šílený. Pak jsem teda přišel na jinou školu a, a už jsem to nezažíval. Ale pak třeba můj táta s mámou zažívali, nedostali třeba práci. Když táta celý život pracoval a byl prostě schopný. Máma taky. Nebo když po Superstar... To byla největší vyčúranost, kterou jsem zažil a těch většů jsem zažil opravdu hodně, co se týče bytu a bydlení. Moje máma hledala pro nájem mm -hmm. s mým tátou, a teď poslouchejte dobře, a když od vedla telefon a řekla, ano, tady je Taragošová, prosím vás, máte volný tady ten byt, viděla jsem inzerát, že tady máte prostě bla, bla, bla byt, 3 plus 1. Dobrý, tak paní říká, ano, ale můžu se, pardon, zeptat, vy jste Romka? Mama říká, ano. No, tak to se bohužel mluvám tady. Bohužel pan majitel si nepřeje mít žádný Romy. Dobře. A teď poslouchejte dobře. Volal jsem na to stejné číslo, já, jako Bendik. Mm -hmm. Říkám, dobrý den, telefonu, já, Bendik. Hledám, bla, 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 ten byt na ten samý byt. A ta paní říká, Ježíš Bení no jasné. To je strašné. A říkám, ale já jsem Rom? Ona to tu vůbec nevadí. Ale, ale, my jsme tam přišli a když jsme ji viděli, tu paní, tak říkám, no ale tohle to je ta paní Tarakušová, která vám volala přede mnou a který jste řekla, že Romy neberete. Ta. Mm -hmm. A takhle... Mnou... Líčak, a zobrali jste tam viděl nebo nie? No, ne, tak správně, správně. Takový ženský, takový a, ženský. A, ono platínu. to bylo si podle mě asi horší a teraz už se to trošku tak lepší těto. Určitě, ježíš, to já zase tady Ale samozřejmě je super, že aj o tom Tým. rozpráváš verejně. Že, verejně. že verejně rozpráváš o tom, že ano, si Rom, úspěšný a verejne rozprávaš aj o tom, že si v podstate gay a že se za to nehambíš, že takisto veľa ľudí sa to schováva. No vieš, to že... schováva. Ja som sa dlho schovával, ale tak ako pak som řekl, proč? že je taková doba. Jasné. Nežijeme nikde prostě. Ja som sa tiež chcel rov... schovávať za to, že som na vozíku, ale mne sa to nedalo. <laughs> sa to, <laughs> sa to prostě nedalo. Všetci to nevšimli. A ja mám tiež inak oca je z Makedonie, Ja som tiež troška... Keď sa to je cigán určitě. No ja, cigán, áno, presne, presne toto, keď som niekde hovoril všetci, že jasné, ty jsi cigán. Takže, ale nie, on je, z Makedonie, ale v podstate, v podstate, v, podstate, v podstate úplně rovnaké. Pojďme uh, poďme na otázočku, čo? Čo najhoršie si si o sebe prečítal? nepřečetl, ale spíš jsem viděl. Mě nebo vyšel takový článek na jedné stránce, dokonce jsem se s nima soudil, uh, že udělali fotomontáž, ale jako tak, tak jako... Identickou? Ale úplně. Mm -hmm. Kde jsem byl na nahatej, totálně. Kde jsem pozoval tam s tím dole. Takže Šášo byl normálně pustěný von. No, ale A, jako ve velkým. Ve velkým. A já říkám, co to je? Teď já s mým bývalým managementem, si mě pozvali do kanceláře a teď já říkám, dobrý, dobrá nálada, a oni takhle otočili notebook a já jako říkám, co to je, Jasné. říkám, to nejsem já. A oni jako mi nevěřili chvíli, říkám. A jak jsi to přesvědčil, <laughs> <laughs> že se vyzlikou? že se, já když ne, jsem viděl nevám. tu fotku, tak jsem řekl, to nejsem já, jsem líp obdarovaný. <laughs> <laughs> ne, já jsem se <laughs> Uh, no, ne, tak já jsem se chvilku koukal na tu fotku a pak jsem zjistil, z jaký fotky to je. Našel jsem tu fotku mm -hmm. a ten obličej byl úplně identický k té fotce, který jsem ukazoval. Jezné. Byla stará fotka, která se nevytáhla nikde. Mm -hmm. Někde ji prostě museli najít, nevím co. No a bylo to šílené, protože mi to pak posílali faninky a rozesílalo se to po netu prostě a tak. A já nevěděl, jak jim to mám vysvětlit, prostě, že to nejsem já. Samozřejmě by to mohl říct každý, když. Ako pár tak... nápadů by jsem mal Ako to vysvětlit? Co to či by bylo. sami. Ne, a pak jsem jako, i dával jako ven ty fotky, co aby viděli. No a pak oni tu fotku stáhli, protože jsem měl zrovna jednu z nejlepších pravdiček, která, která je v Čechách. Ale tam která tam... jela. Která jela <laughs> bomby. <laughs> Pojďme na otázočku, kde, kde by si chcel prežít svoju starovu? Ještě máš samozřejmě daleko, ale... Já bych chtěl <laughs> já bych chtěl mít dům někde v Chorvatsku, mm -hmm. protože já miluju Chorvatsko. A tam bych chtěl mít dům, někde nebo byt, prostě s nějakou menší teráskou a prostě výhledy k na zaplacení. Tam, kdekoliv, kdekoliv, kde je moře, tak je prostě krásně. A kde v Chorvatsku? Nejradši, albo navštívit. Ne? Veselí čepy. Tu čepy? Tu čepy jsou krásné. Tu čepy, nebo Makarská. Tam se natačil Vinet, ne? Myslím, že jo, někde poblíž. Že? Tam jsou ty vodopády, že? Ano, tam tam? ano, ano. Ale myslím, to... že tam teďka nejezdí. My jsme tam třeba s Marketu Konvičkou s mojí kamarádkou jezdívali a bylo nám tam fajně, ale teďka na to není, není úplně čas. Takže ale Chorvatsko na staré kolena. <laughs> by proč? Šel. Protože já mám v krvi Chorvaty. Táta má v rodině Chorvatsko He? a nás to tam prostě táhlo od malička do Chorvatska a my jsme nevěděli ještě proč. Jenže pak zjistil od svého dědy, že, že ten jeho děda byl fakt Chorvat. Mm -hmm. Takže to bylo hezký, když jsem se to dozvěděl. Proto, a pak jsem vlastně si to tak jako říkal, říkám, tak proto mi tam ty lidi tak sedí? proto mi ta hudba je tak blízká, proto jako všechno. Ale Chorvatsko to... je pěkné. Chorvatsko je, je to, je to super. A já miluji jen Čeva Pčiči. Oho! tu cívulu, potom smrdím ještě tři dny s tak rázi. Uh, pojďme na otázku, s kým, s kým už nežuj, s umelcom by si chcel mať uh, duet? Karel Kod. To je to je prostě člověk, na kterým jsme vyrůstali všichni. Generace. Co? Mám se jít podívat, jo? Co se podívat. Ne, ne. No jo, jo. Karel Gott je prostě člověk, na kterým jsme vyrůstali všichni. A když se řekne jméno Karel Gott, tak se mi hnedka před očima vybaví rodina. Mm -hmm. Rodina, láska. A on byl ta láska, protože on měl v sobě neskutečnou pokoru, skromnost úctu ke svým fanouškům, k lidem celkově. Prostě úžasný. A no jak zpíval. Dobrý byl, že? Na to, čo... klímal... bol, že? Bol na to čo dokázal, že vo světě a celkovo v podstatě. Takže Tak vždy byl taky skromný. Ano, aj... ano. A to se mi na tom líbí. malo kedy ale vidí, v dnešnej době A on šel a prostě pozdravil, ať to byla uklízečka po, po kuchařku, tamhle výdelně, někde. To je úplně jedno. On šel a bral všechny stejně. Hej. A to se mi na tom líbí. Takže Karel Gott. Yes. Kolko penězí si najviac minul na seba, co se týká oblečeně? Um, nejsem ten typ člověka, který utrácí za drahý značky nebo tak. Já jsem to někdy čítal, protože se to pýtám, že ty <laughs> kupuješ najradšej v sekáči, je to pravda. Mám rád sekáče. Teď jsem tam teda dlouho nenakupá, ale jsem ten šílenec, který tam dokáže být hodiny a hrabat, ne najde prostě fakt dobrý, starý kvalitní kousek. Protože ty kvalitní kousky se teďka málo kde najde, všechno se šije prostě v továrnách někde Jasné. a pak se to dvakrát vypere a máš na tom žmolky. No to je pravda, to je pravda. No. Ale takže to neuliet, si na nějaký ne, drahý Ne, Ne, značká. ne, jak zamožím, jo, mám nějaký prostě uchylky na jednu značku. Ano. Jo, mám, no. Tak mi, že také najdrahšie, co bolo, co si si kúpil. Ježiš, ja to nechci. Nemusíš povedať cenu. Povedz iba vec. Župan. Župan. Mm. Presne <laughs> Začíná ktorý. Začína to na V? <laughs> večko. Je? <laughs> <laughs> jo, večko. No, uh, župan a brýle. Ale jinak jako, a boty. boty a ten také. župan, keď to je ten, tak on je dobrý. No, je, ježišmarja. má. No. S tím županem by se normálně šel do roboty. Já si a taká... tam bych se mohl normálně... Šil. Nič. <laughs> a ještě děláj na zakázku, že vám vzadu nechaj vyšít vaše jméno. Nebo co tam bych si dal Hot Wheels. <laughs> Ty bys si tam dal? Já bych tam chtěl Roma Boy. Roma Boy? Mm. To si někdy malinak? Já si tak říkám. Ale má si to někdy vyšité? nemá si to vyšité? Mám bundy, hey? mám, mám yeah. prostě, mám i merč Roma Boy. A, to je a super. Tak, takže Roma je Boy super. bych chtěl. Uh, otázka z čeho? Máš z něčeho fobiu? Ze smrti. A jinak z toho právě jsem měl i ty panické ataky, taky to byl jeden z důvodů. Já jsem si furt prostě říkal, že tady nebudu, že, ne, že nedožiju 27 let. 27. Já jsem si tím byl jako jistý, že zemřu dřív, než, než mi padne 28. Fakt? <laughs> mm -hmm. To je strána, že někdo na to takto tak to přemýšlí. Já, já jsem, já jsem mm -hmm. si tím byl jako fakt jistý, že buď to etika nechci znít úplně debilně, protože Neže. na v tu dobu, když jsem zažíval tyhle ty panické ataky, tak jsem prostě... Zažíval takový období, kdy jsem fakt stál na Římce a chtěl jsem skočit mm -hmm. a to bylo prostě moje nejhorší období v životě. A kdyby tam nebyl Lukáš a neměl bych e, e, doma skvělou rodinu, tak bych skočil. Mm -hmm. Až tak šílený to bylo. Tak naštěstí je, už to období je za tebou. A... Ježiš, teď se tomu směju, to už se nestane. <laughs> Ale víš, že toto je podle mě taky základ toho, že prežil si to dokážeš to hodit za hlavu. A já, já fakt si toho, podstate, já já to hodí ja a, a je, a, je dobré, že o tom rozprávaš, lebo veľa lidí prežíva to isté. Jo, ale když to překonají, tak se tomu budou stejně smát jako já teďka. Fakt si říkám, že jsem úplně debil, ale úplně, že jak jsem tohle to mohl prostě jako chtít. Co uh, nejvíc najvěc obdivuješ na ženách a naopak, co najvěc obdivuješ na chlapoch? Na ženách obdivuju, že si, že si dokážou stát za tím, co chtějí. Uh -huh. A docílej toho. No, a... Toto, toto věděli. a to oni vědí. A že dokážou být uh, krásný jako růže, ale zároveň nebezpečný. Honzíku, dobré. Fakt, oni mají trny, ale přitom jsou krásný. Na ženský se musí pomalu, a když to nerozumím. rozumět. Na chlapoch? ženský jsou krásní. A na chlapech se mi líbí to, že stejně k těm ženským jako podlehnou. povolej a podlehnou. a <laughs> Ak... stejně se z nich stanou ty podbačkoráci. Pod, pan... pod papučovci. víš, jakože stává se to. Stává se to. Naštěstí mě se to netýká. <laughs> Ale ne, sranduje, my se máme s Laurou, já mám těž jako mám ženu a uh, v pohodě. Měl jsem se nasralek hovado, počuva, jsem odišel z domu, Drbol jsem dveřami. Za dvě minuty jsem se vrátila, a hovorím. Nalož mi prosím ťa vozík do auta. Takže. <laughs> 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 uh, Honzik, jaký uh, je tvoj největší úspěch? Jej, to se nedá takhle to říct. Co to si myslíš? Co si myslím? Mm -hmm. Těch úspěchů je hrozně moc. Teda, co já aspoň považuji za úspěch. Třeba jsem vyprodal koncert na Foru Karlín v Praze. Tam je lidí? Skoro 4 tisíce. Tak to je pěkný úspěch. A ne? tam je to docela jakoby, jakouj, jako velký, krásný místo, takový jako prestižní tam mít jako koncert. A nikdy bych neřekl, že bych to vyprodal, ale by stalo se tomu tak. A, tak a to bylo si, to, před to si rokem. Můžeš povědět, že je to, vlastně úspěch, tenhle, to je rok, tenhle, rok, no, se no. to stalo v, v únoru, v A že jsem byl na titulce Forbesu. Tak to taky beru jako jako velký úspěch a taky beru jako velký úspěch, že vlastně v Březnu Januva forma Mart Marec Marec ano um, tak u vás ne u vás um, mě čeká velký koncert v Futu Universum mm -hmm. tenhle rok mě čeká vlastně pro Disney velký koncert Areně, takže to jsou sami jako krásné věci, nedokážu Určitě. vypíchnout největší a snažím se tak ale jsi úspěšný člověk, podle těba. to ne ale jak asi jo, kdyby, kdybych to to nebylo, Jasné. tak bych nebyl podle mě si úspěšný člověk a není nič na tom zlé, když si sám člověk povie, že ano, zažívám období, které se mi teraz zdarí a jsem úspěšný. Je, jasné, no, ale občas si to nechci jako přiznat, furt chci být takový ten, takový ten obyčejný kluk, musím si to připomínat, že jsem zpěvák, že chci zpívat, že to chci dělat ve velkém, tak, si zpěvák, tak se tomu zpěváš, tak musím postavit. Dokonce zpěváš aj romské pesničky ano, mm. a lidé si to žádají. Žádaj, to je žádaj. Já Ale já bych monské. v životě neřekl, že by, by to tak jako zafungovalo jednou. A jsem rád, že se to tak jako boří, protože já mám velký koncerty a teď koukám z toho pódia a tam je prostě třeba 60% gáďů, mm -hmm. dalších 40% yes. tam jsou cigáni a ty gádžové prostě zpívají normálně ty cigánský sloky, ty romský prostě. No chcú to, lebo je to chytlavé, víš, no, to, dobrá je to hůta, jako tak... dělá dobře na srdci, že tam je vlastně na těch mých koncertech úplně jedno, že se tam dají dokopy romáci, ať to jsou prostě číňani, černoši, cigáni. Jasné. Je to úplně jedno. Tam se, tam se ta rasa vůbec neřeší. Přesně, a to je dobré. A tak by to aj malo být v světě. Ano. Že se ta rasa rěšit nemala, ale to, jako si povedal na začátku, že či je dobrý člověk, alebo zlý. Keď se pově šťastie, čo ti napadne jako prvé? Zdraví to je asi to nejhlavnější, co v životě máme. a čo máš, na, čo máš na sebe najradšej nejakú vlastnost? Máš takú, že, na kterou si hrdý? Že umím zpívat. Že mi nadělal pán Bůh tenhle ten dar. A ty vieš aj odlovať? Neumím, kámo. Ale tak ja jsem som z toho skúšen... no, jak se to robí? Jo, no, jsem to Jakže že toto vedel ne... robiť. Ja jsem ne... v Chorvatsku, mám šírak na zemi a zbieram na čeba Ale <laughs> chtěl bych tu mě to bomba. A jak se to robí? Udej, No, já to neumím. No, však jak, jo, lady, už si to spravil. Pojď, udělej. Čo? I, pořádně na Jo! No pojď. Jo, lily, jo, no po, počkej. No no, jak ti no, to Honzik, tak ty aj klameš, pozri, jak ti to jde, toto. Honzik, je někdy, že stalo se ti někdy, že jsi někdy něco ukradl? Ježiš, víš, kolik já jsem to ukradl? Ano, a co hmm. například? My, protože já jsem vyrůstal v getu. Ano. Hmm, jsem dítě ulice trošku, no. A stalo se, Dajte že... Začas titulka, no, Honzik. víte, kolik jsem toho ukradl? <laughs> ale tím se samozřejmě nechlubím. to, ne, ale... to je minulost, která Jaca. patřila k tomu životu, protože... V tu dobu můj táta, než jsme odjeli bydle do Anglie, tak on odletěl první, nebo odjel. A byli jsme tam prostě s mámou sami, všichni sourozenci. A byli dny, kdy prostě jako nebylo úplně třeba ani co jíst. Mm -hmm. Tak jsem se sebral, šel jsem prostě do supermarketu, ukradl jsem mámě maso, jídlo, přinesl jsem, máma měla z čeho vařit a ona nevěděla, jako od koho <laughs> že jsem to ukradl, tak jsem řekl, že to posílá babička. Dobře, přešpekulová, jsi to no. zprávil. No, a ale já tak jsem... asi to bylo třeba. Bylo a ona, ona tomu věřila máma, až pak samozřejmě, když se to dozvěděl, jak jsem dostal výprask jak prasa, ale ukradl jsem. A nejsem na to sice hrdý, ale Počúvaj ma, ja som takisto ukradol. Jo. Ty Maria. Lizátko. Inak, jak vieš. Ty si bol pri že? <laughs> <laughs> aj na dovolenke. Fak. No, aj na dovolenke, keď som bol detsko. Ej, hey, ja som jednou, když, když som... Vlastne, měl... na závru. Po tejto časti na znamená závru. Dvaja kleptom ani sa rozprávajú. <laughs> to už dávno není, tak... To už dávno tak není, Ledi. <laughs> <laughs> ne, <laughs> ne, s tím se samozřejmě vůbec nechlubím. Ale, všichni, Ale, jednou, když jsem byl malý, já jsem miloval Pokémony, doteďka mám rád Pokémony. Mm -hmm. A teď jsem byl, byli jsme někde na koupališti a byl tam ručník Pokémonu, tam byl ten Ash, ten Pikachu a tak. Já jsem ten ručník hrozně chtěl. Na koupalisku? Ano. A co no. no samozřejmě, že a chudák ten, čo vyšel z vody a byl mokrý, hej, že ten si už v životě neutrošula na do svého Pikachuho. Ale já ja předpokládám, že ty ho máš, dúfam, že doma. Ty ho ne... Já jsem ho tam na tom koupališti zapomněl. <laughs> Ale tak přísahám, já úplně jsem se potil a tyž byl jsem to jako v tom, já nevím, kolik mi bylo, tak šest? Najvyšší čas. Najvyšší čas v šestich. Zobrať Pikachuho. <laughs> Počkej, já si myslím, že každý uh, divák normální to pochopí, že prostě uh, je to sranda. Ale já si myslím, Myslím si, že si to ten člověk našel, ten, ten rušník, mm -hmm. protože nebyl tak daleko od místa činu. Ako ano, keď si myslíte to ospravedlňuje, tak ano. Tak ano, našel si to 100%, si to našel a útrel se do Pikachu. <laughs> Nevadí, Honzik, já si myslím, že ľudia pochopí, že prostě je to sranda a nikdo to nebude brať. Nějak vážně, prosím ťa, mě to strašně zaujíma, fascinuje ma ta reč, cigančina extrémne, ne na hneva sa pen cigančina, romčina, nee. ne, že my jsme v, podstate, cigančtina. v sme na jednej lodi. Uh, chcel by som od teba nejaký základ, Nějaké základné slovička, keď prídem niekde, aby som sa nestratil, hej. Tak poďme na to, ja viem dva, dve slovička. Ok, poď. Kam a potom, uh -huh. ču mi To je hezky. To sú tie hezky slova. Čo to je? Kamaftut znamená milujete a čo mi chcete líbať nebo budete líbat líbať. tě čo mi dá v To je mm -hmm. hezký. Takže som to tebe, toto tebe povedal v podstatě teraz. Oh, tak mi ty dáv... si mi teraz povedal, že oh. mám poskávaš naspäť. Áno. Tak já ja hovorím, uh, prosím, stěnu dajme preč. <laughs> Vypněte kamery. <laughs> Vypněte kamery. A teraz já ja po Honzíkovi skočím. Poďme povedať nějakou větu, že wow, táto show mala ozaj gule. Okay. To no. chceš přeložit? Ano. To je maturit na téma. No, jako tam tam to je s významama, víš. Uh, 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 uh. Kady show hynilači. Kadi show Hy. show hynilači. láči, show Dobře, hyni, a... hyni. Kadi show jsou gule? No, gule to se řekne jinak. A jak je, se jako akože gule, normálně že gule. Normál, že gule. <laughs> ja Nevíš, jak se to Jako řeknu to trošku jako posprostý gule, gule, my nepoužíváme gule, to oni... A jak se, a jak jak to používat, <laughs> Vercaj. ver, Kady bomba. Kady show bomba. Honzik, prosím tě, povedz nám. Chceš naučit prostý slovo? Něco? Ano, ano, ano. Nauč ma. Třeba Ja Andre Ja Andre Bull, čo to znamená? Jdi do pr. do pi. Ne, do pr. Do prdele. Ano. Prdele je škaredé slovo? <laughs> Prdele, já používám pravidla. Dobře, tak do prdele, běž do prdele. Je, takže Ja Andre Bull. Ano. A ještě horše. Ja Andre. Pojď, ty to víš. Ja Andre Pači. Vážně? Ne. To p***. Ja Andre Min. Minde. Min. Minža. Minže. Ale bez A. Minč. Tak. No, maturitna téma zvládnutá. Uh, a ještě nám povedz, prosím ťa, <tříž> ještě nám prosím tě povedz, že čo teda teraz také najnovšie, najnovšie čaká? teda mě zrovna čeká natáčení uh, videoklipu s Rytmusem. Hmm. A mám z toho velkou radost, protože jsme vymysleli velkou, velkou věc, ale já vám nemůžu říct, jaký styl to je. Je to něco, co oba dva neděláme. Já ani rytmus. Takže je se na co těšit. Je se na co určitě těšit a bude to velký, třpytivý, zlatý, krásný. Tak to se velmi těším. Já jsem viděl nějakou fotku, rytmus dával Aha, s tebou. To jsme byli zrovna ve studiu, natáčeli jsme ten song. Takže bude to pecka? Bude to bomba. To jsem rád. To bomba. Honzik, děkuji ti velmi pěkně, že jsi přišel do mého ruce kresla. Doufám, že všechno bylo v pohodě a nech si ti darí, nech si šťastný naďalej a nech tak žiariš, ako jsi žiaril dnes. Ďakujem moc, a vy, a majte, tady moc fajn. A, a vy sa majte pekne, uh, kam a tut, uh, v dát, aj tut. <laughs> <laughs>